Společnost Kaufland se stala před uplynulou sezónou velkým partnerem českého hokeje a mimo jiné si pod patronaci vzala i cenu pro nejlepšího hráče utkání Tipsport Extraligy. Tedy cenu, kterou získává hráč, který nejvíckrát dostal tohle ocenění hned po zápase v sezóně. Vyhlášení nejlepších hokejistů Tipsport Extraligy letos proběhlo kvůli koronakrizi pouze online formou. Milan Gulaš, který trofej pro nejlepšího hráče utkání získal, tedy fyzicky převzal až v polovině června v síni slávy. A kdy plzeňský kapitán ví, že odehrál dobré utkání? Jak je vítězství, tak potom ta nálada v tom manšaftu a ta osobní nálada každého toho z nás je úplně jiná. A říkám, nebo já už mám nějaký věk a že dáte v zápase góly a je ten vítězný zápas, tak potom z toho máte radost, samozřejmě můžete dát 3 góly a prohráte, tak to není takový, ale určitě to nejvíc, co chcete, tak vždycky je vítězství v zápase. Kaufland podporuje český hokej, jeho zástupci jsou i v soukromí velcí hokejoví fanoušci. Můj 6letý syn hraje od minulý rok hokej za tým Hvězda Praha a celá rodina mu fandíme. Kauflandu tedy dobře vědí, že trofej pro nejlepšího hráče utkání je ve správných rukách. Ja, ich hab ihn live gesehen. Milana jsem v sezóně viděl dokonce živě. Byli jsme se podívat na mezistátní zápas Česká republika Finsko v Plzni. Musím říct, že Milan hrál velice dobře. Je to šikovný a rychlý hráč. Vůbec se nedivím, že se ve zlaté hokejce dostal mezi 10 nejlepších hokejistů České republiky. Was ich besonders toll finde, dass er natürlich in diesen Top 10 Spielern der einzige ist, der hier in Tschechien spielt. I Milan Gulaš se občas v Kauflandu objeví, i když mnohem častěji nákupní košík řídí jeho manželka. Jo, to funguje, to těch dobrot je hodně, ale říkám, když se bavíme o tom Kauflandu, tak si nepamatuju, kde jsem tam byl, ale říkám, to má na starosti všechno paní, možná tam jezdí ona.